Festival dokumentárních filmů o 20. století, Nezlomní a obětovaní. Já vás vítám na panelu věnovanému fikci a skutečnosti v umělecké a dokumentární tvorbě a ve zpravodajství a publicistice. Tento panel se koná v rámci festivalu dokumentárních filmů o 20. století, který se jmenuje Nezlomní a obětovaní, a probíhá jeho projekce od zítřka až do soboty v kině Bio Oko a v kampusu v Hybernský. Já bych uvítal hosty, tak začnu dámou. Marta Koldinská, historička, pracuje v Ústavu českých dějin, specializuje se na politické a vojenské dějiny raného novověku a zejména problematice historické paměti a zejména moderuje pořad Historie CS. Takže vítám jí. Vítám dále režiséra Roberta Sedláčka, který je autorem velkého projektu České století, které se věnovalo vlastně popisu klíčových událostí našich moderních dějin. Dále je režisérem filmu Jan Palach a režisérem seriálu Bohéma. Takže to je Robert Sedláček. Vedle mě sedí ředitel vývoje České televize, odpovědný za uměleckou a další tvorbu v České televizi za posledních tedy více než 10 let, ale také byl producentem filmů Jan Hus a Jan Palach, takže má bohaté producentské zkušenosti se stvárněním historické látky významných historických osobností. A další hlas pro římského krále mě tady doplňuje Honza Maxa, takže má jistě k tomu co říct. Dalším účastníkem je Pavel Štingl, dokumentarista, který natočil nespočet dokumentů a velmi mnoho dokumentů věnovaných historické tematice, takže ho vítám. A posledním naším panelistou je Jindřich Šídlo, novinář, publicista, moderátor. A on měl být na druhé části našeho panelu, který se věnoval zpravodajství a publicistice, ale z důvodů časových se toho nemohl zúčastnit. A my jsme rádi přivítali možnost, že vystoupí v rámci tohoto panelu, kde bude jistě mít co říct. A já bych se teďka věnoval naší diskuzi, která se týká pravdy, fikce a skutečnosti v hrané tvorbě a v dokumentu. A všichni tady u toho stolu víme velmi dobře, že každé umělecké stvárnění minulosti vždycky je mixem skutečných fakt, něčeho, co můžeme říct, že nepopíratelná pravda a fikce umělecké licence, kterou si pomáháme, protože jinak bychom to vyprávění nedotáhli k nějakému věrohodnému obrazu. A právě problematika vztahu pravdy, vztahu fikce a skutečnosti k pravdě je předmětem našeho panelu a já se teda ptám, jaké je kritérium pravdy při uměleckém popisu historických událostí a osobností? A začnu já takhle, vemu zleva, Marie Koldinská. Mluvte na mikrofon, jo, děkuji. Tak já se nad tím pokusím zamyslet jednak jako historika, jednak jako člověk, který poměrně dlouhou dobu funguje i v rámci České televize, ať už jde o historii CS nebo o autorství scénářů některých historických dokumentů. Ten pokus vlastně vymezit nebo zodpovědět tu otázku, kterou vy jste naznačil, vlastně podnikli docela zajímavým způsobem už v 80. letech minulého století dva pánové, historik Jiří Rak a filmový historik Ivan Klimeš. Oni tenkrát publikovali takovou sérii článků v časopise Film a doba.
a vlastně snažili se najít tu hranici mezi tím, kdy je fikce přijatelná a kdy fikce už přijatelná není. Ilustrovali to na jednom filmu, já si dovolím několika málo větami jenom shrnout, o co šlo. Vybrali si k tomu slovenský film Zabudni tě na Mozarta a ten film vlastně pojednává o závěru života Wolfganga Amadea Mozarta. Autoři tam potřebovali nějakým způsobem vlastně dostat zápletku, kdy Mozart upadne u vídeňského dvora v nemilost a hledali vlastně tedy důvod, proč by se tohleto mělo stát a vymysleli vlastně do scénáře takovou obezličku, že Mozart složí posměšný kuplet na smrt Marie Antoinetty. Marie Antoinetta byla sestra císaře Josefa II., byla popravena gilotinou v průběhu francouzské revoluce. Potíž je v tom, že Marie Antoinetta byla popravena až několik let po Mozartově smrti. A na tomhle vlastně autoři ilustrovali, že z jejich pohledu, z pohledu vlastně filmového historika a jaksi no, obecného historika, je tohleto už jaksi nepřijatelné, že už je to příliš spekulativní, že se tam vlastně zachází s faktografií, která na ty základní historické reálie nesedí. S tím, že samozřejmě jakékoliv vlastně domýšlení, uvažování o tom, jak by se vlastně věci mohly odehrávat, jsou naprosto v pořádku, protože každý tvůrce hraného historického filmu má právo na uměleckou licenci. Ale měl by jaksi držet tyhle ty základní korektury, základní hranice faktografie. Dneska se domnívám, že tohle už neplatí, protože jsme se posunuli do doby, kdy Tarantino natočil film Hanebný pancharti, kde Hitler zahyne při atentátu v hořícím kině. A jsme už v úplně jiném světě, než ve kterém byli Klimeš a Rak v 80. letech minulého století. Hranice jsou rozvolněny, zdánlivě vše je dovoleno. Mně se to svým způsobem líbí, protože mám ráda jak Tarantina, tak vlastně úvahy těch dvou pánů, které jsem zmínila na úvod. A asi možná nejsem tím pravým historikem, který by tady měl hájit věrnost historickým faktům, protože jsem poněkud obojetná i tím působením v televizi. Ale každopádně si myslím, že to propojení fiktivního a reálného obrazu si nějakým způsobem vlastně musí zodpovědět každý tvůrce sám, že to není něco, na čem by existoval nějaká obecná shoda, nějaký konsenzus, ke kterému se všichni budeme hlásit. Je to vlastně vždycky nová výzva pro toho konkrétního tvůrce, který se rozhodne vkročit na pole hraného historického filmu. Takže tolik můj pohled na úvod. Děkuji a poprosil bych Roberta Sedláčka. Tamhle můžete si vzít nejvíc. Tak já, aby ta debata měla rytmus, tak protože mluvím jako první filmař, tak dám filmařskou historku, která naváže. Je tomu přesně měsíc, co jsem strávil neformální večer s panem profesorem Rakem a seděli jsme spolu, celý večer jsme strávili po jednom divadelním představení a povídali jsme si a byla startovní rozjezdová plocha velkofilmu Jana Žižka. A on se mě ptal v jednu chvíli, a prosím vás, když vy jste od toho filmu, co ten Žižka? Bude tam všechno? A teď já jsem nevěděl, byl jsem opatrný, protože jsem říkal, proč se budeme hádat jako o filmu, který není určený ani mě, ani jemu. Tak jsem mu říkal, no víte, co myslíte jako všechno? A on se začal smát a tak se mu zaleskli a to u těch historiků znám, ty oči lišácky a říká, no jestli tam budou ty záběry, jak jede někdo na tom koni a sekne tím mečem a mu uletí hlava. Já jsem říkal, budou pane profesore, bude tam hodně, viděl jsem ukázky i trailer. On říká, tak to je dobře, to se mi líbí. A tak se mu lišácko lesklo v těch očích a já jsem viděl v historika, který už je nad věcí a nebojuje s věcma, které zvrátit nemůže. Ale ten jeho lišácký úsměv v těch očích, to se mi moc líbilo. Dál už jsme to nerozebírali. Vrátili jsme se k věcem, které nás vlastně zajímaly oba. Tak děkuji. A Jan Maxa, jak nahlíží? No, ta otázka je velmi složitá, takže asi taky odpovím nějakou sbírkou historik, radši než abych se pouštěl nějaké hluboké rozpravy. Ono totiž první problém v té otázce je to slovo pravda, jo? Protože já si pamatuju třeba, když jsme dělali na scénáři již zmíněného čtyřdílného filmu, minisérie o Janu Husovi, tak to bylo co historik, co názor, to názor, četli to historici tuším 4 nebo 5,
a v podstatě nám dávali místy až opačné připomínky k tomu scénáři. Takže je otázka, jak definovat pravdu, protože čím dál jdeme do historie, tak tím víc se ty jednotlivé jakoby interpretace od sebe odlišují. Myslím si, že dramatický tvar, protože tady mluvíme teda o dramatickém tvaru, nikoliv o dokumentu, je tady především proto, aby vyprávěl příběh, aby na tom příběhu a na těch postavách pro diváka srozumitelným způsobem ideálně odehrál nějaký jakoby princip nějakého konfliktu, který je relevantní nejenom v té době, v které se to odehrává v rámci té postavy, o které vypráví, ale ideálně hovoří nějakým způsobem i k dnešku. A že bez toho si myslím, nemá cenu dělat film, dramatický útvar, to pak je lepší natočit dokument, který jde přesně po faktech a tuhle ambici třeba tak explicitně jako nemá. A pokud chcete tohohle cíle dosáhnout, tak prostě s tou historií musíte zacházet trochu volněji, nelze se jí držet zcela otrocky. A má to nějaký hranice, asi pro mě ta hranice je prostě v tom, v té interpretaci nejít příliš daleko a jakoby nezměnit nějaký základní věci, ať už jsou to věci týkajícího se těch konkrétních osob a jejich postojů. Asi by bylo divný natočit film, když už jsou to Husa film, který by Husa znázorňoval jako zavilého papežence. Nebo něco takového, to by asi smysl nedávalo. Ale jinak si myslím, že je dovoleno lecos. No. Samozřejmě ty reakce jsou pak různý. Jsou věci jako příklady toho, kde odchýlení od reality smysl, myslím, nebo poškozuje vlastně věrohodnost toho filmu. Nedávno jsem četl scénář, který nebudu jmenovat, ale který je z roku 1968, ve chvíli, kdy si tam komunističtí funkcionáři navzájem říkají pane řediteli, a sovětský voják hraje digitální hru Nupa Gadí zajac, tak si myslím, že jsou to sice ptákoviny, ale kdyby to takhle bylo natočený, tak ten film bude směšný. Na druhou stranu, když nám jedna dáma u jižměného Husa vyčítala, že v tom kostelu, kde se odehrává ten, vlastně ten, jeho, ten soud s ním, nebo on to nebyl soud, ale to, kde on je odsouzen na smrti upálením, takže jsme tam někde měli novogotickou křížovou cestu místo opravdu gotické, tak to mě třeba přišlo, že možná je trošku za hranou už. Pavel Štingl. To jste mi trošku nahrál s tím, že v hraném filmu by se mělo teda mluvit víc k současnosti a v dokumentu to můžeme odehrát na té minulosti. Já teda právě musím říct, že stále více si uvědomuji, že dokument, který jako se neodvíjí od jakéhosi současného kritéria a se k němu nevrátí, tak už je vlastně taková ta, řekněme, klubová historie, kterou jistě můžeme dál prezentovat a najde svého klubového diváka. Ale není to to, co dokument někam posouvá. Prostě tady je určitá dynamika toho pohledu na věci, a tak je to jistou pravdou. A teď jde o to, jestli jako jsme ochotní přijmout, že pravda má svoji dynamiku. Já samozřejmě, když se budeme bavit o pravdě, tak se vám takhle privátně za pravdu klidně rozpláču a budu přesvědčený, že tomu dobře rozumím. A když to ale musím dostat do toho dokumentu, tak nutně musím pracovat s tím, v jakých dobách se pravda ubírala, jakými stezkami. A to je ruku v ruce s tím, v jakých dobách se lež ubírala, jakými stezkami, a to třeba za každou dekádu minulého století má úplně jako jinou pravdu, ta lež. Takže vlastně jsme v takovém pohyblivém písku a je potřeba si to uvědomit. Není špatný s tím pracovat, když je to přehledný, když se v tom sami nestratíme, ale vlastně musíme se tedy rozhodnout, podle čeho se řídíme a když se dostaneme na křižovatku, tak kterou cestou se vydáme. A tady skutečně, to už tady zaznělo, záleží na té povaze toho tvůrce, kdy on najednou přebírá i v tom hodnocení tedy toho daného období nebo toho daného konfliktu
tu cestu, on přebírá teda toho lodivoda a vede to prostě tou nabídkou té pravdy, ale jak říkám, prostě on asi už čím dál tím míň, jak stárnu, tak si uvědomuji, že čím dál tím míň by měl nabízet tu pravdu, ale měl by nabízet prostě tu možnost si k té pravdě z toho současného, vlastně titulu ze současné zkušenosti, najít tu cestu. Já si myslím, že je vždycky dobrý v tu chvíli se trošku zastavit a někdy místo tvrzení položit spíš otázky a někdy je dobrý pracovat právě i s tou pravdou a lží a někdy právě k té pravdě můžeme nabídnout tu cestu tím, že nakupíme ty lži, které jsou prokazatelné. Lež se poměrně dá podle mého názoru lépe prokázat než pravda, až do nějaké chvíle, než to někdo vyvrátí. Takže tím jsem chtěl říct, že vlastně to je určitý pohyb vůči pravdě a stejný podle mého názoru pohyb vlastně taky zaznamenává ta stylizace. A to já teď mluvím za dokument. V dokumentu samozřejmě stylizujeme. V okamžiku, kdy to není absolutní zpravodajství, který prostě se snažíme dělat okamžitě objektivně, v okamžiku, kdy přebírám i už tu dokumentární roli toho autora, tak v podstatě se na nějakou cestu stylizace vždycky pouštím, jenom to, jak to seřadím k sobě. A tam prostě musím mít já tedy nad tím takový nadhled, abych z toho neudělal jednu z mnoha lží tohoto století. Tak. Děkuji. Snažil jsem se to říct jednoduše, že? A Jindřich Šídlo? Děkuji, já budu, doufám, stručně. Já jsem původním povoláním, nebo pořád snad ještě jsem novinář, který dělal zpravodajství a o zpravodajství, jak říká Karel Bernstein, se říká, že to je nejlépe dostupná verze pravdy, což už samo o sobě to slovo verze tam jako zpochybňuje to, že se nám vždycky tu pravdu podaří trefit, i když bychom se o to měli vždycky usilovat. Já jsem velký fanoušek díla Petra Morgana, který mimochodem začíná další série Crown, myslím za týden, nebo kdy to je, nebo za pár dní, což je seriál velkolepýho britské královské rodině, který je nesmírně populární na Netflixu a jakmile vyjde, tak se samozřejmě jako jedním z těch side effectů celý té akce je to, že se jako předbíhají historici a novináři v tom, aby upozornili na historické nepřesnosti. A vždycky se tam nějaký najdou, proč, to už vysvětlili moji předřečníci. A já vlastně jako lituju, že takovejhle věcí není víc v České republice, že jako já myslím, že existuje jako velké množství témat, který by si takhle zasloužili a historických událostí, zvlášť těch novodobých, který by si takhle zasloužili zpracovat. Myslím, že třeba zásah na úřadu vlády v roce 2013 je něco, co jako, to může být od komedie až po tragédii. Jo? Tam můžete ten, jako, to téma si najít. A já jsem si to uvědomil, jako, ale jak je to ošemetný pro mě ve chvíli, kdy jsem koukal, když je tady Robert Sedláček, já to využiju, na český století, což je projekt, který já obdivuju. Myslím, že bylo skvělý, že vzniknul a jsem jeho velký fanoušek. Ale pamatuju si, jak mi v tom závěrečném díle, jak jsem v tom závěrečném díle, ať si jdou, o rozdělení Československa, jak jsem byl, protože to jsou věci, které pamatuju už, jak jsem byl rozčílený z podoby Tomáše Ježka. Ty jedné postavy. Protože já ho pamatuju jako jedno z nejslušnějších českých politiků, velmi skromného, jako empatického. A mně z toho vycházelo, že to byl vlastně takový jako trochu, řekněme, primitivní fanatik. Ale pak jsem si, tak to na mě působilo. Jo? Ale možná i díky tomu, že jsem vlastně tím byl takhle zaujatý, tak jsem ten díl viděl asi dvakrát nebo dokonce třikrát a říkal jsem si, no jo, ale jako ono je možný, že prostě v roce 1992 to tak na někoho působilo, nebo respektive po těch 22 letech. Takže tady ta, podle mě, nepřesnost, protože já si pamatuju Tomáše Ježka jinak, jo, myslím jako, ne, že by se o tom tehdy vedla nějaká velká debata, jo, ale možná, že aspoň někoho třeba i mimo mě jako podnítila k zájmu o tu dobu. Důležitý je, aby se vždy povedlo tomu publiku vysvětlit, že to, co vidí, je jistá míra fikce, jo? Protože si nejsem jistý, jestli by základním, byť fajn, že aspoň vědí něco, ale jako jestli základním pramenem poznání některých historických událostí má být právě hraná fikce. Jo? Ale nic proti tomu, to jinak to český století byl jako výjimečný počin, který, jak říkám, obdivuju. Chcete reagovat? On byl výjimečný taky tím, že si nekladl, že bude vyprávět příběh nějaký. Jo? On zachycoval okamžik vlastně. Jo? Že tím se ten formát byl unikátní a umožňoval. A je to zvláštně, já jsem
tam je to jenom dramatická poloha proti tomu Tomáši, teda Václavu Klausovi, jako postavit někoho, kdo... Já tu křehkost se tam nechal na tom Vlasákovi vlastně přes něho, jak on ten Klaus byl, že převálcoval, sebrali myšlenky a převálcoval je všechny. Takže já jsem tam posadil figuru toho Bohuše Klepla, ale jako nějak že razantně jsem ho, nemám úplně ten pocit. Je to spíš já jsem to měl jenom jako divák. No, no, a to je to, že chci upozornit, že já jsem tam hledal jenom, ať mám silný figury, a to je zrada toho příběhu, že v chvíli, kdy do toho začnete tahat příběh a vy musíte, tak vlastně už posunujete věci, jo, nějakým způsobem. A já jsem už tehdy řekl větu, ta není nová, když jsem uváděl České století, že každý historický formát hraný je vlastně taky zprávou o době pro generaci příští, ve které vznikl. Jo, že tam se odkopou věci. Já jsem si, budete se divit, ale teprve potom jsem si pustil Vávrovy dny zrady, Sokolovo. Oni jsou to taky pravdivé věci, akorát braný jako notně úhlem pohledu, akcent někam. Jo. Že dodnes já nikdy nezapomenu, jak to, že Vávra tam má, když jdou velvyslanci Benešovi oznamenovat, mimochodem jemu ten Beneš jako hraje autenticky daleko, když jste říkal tu charakteristiku postavy, tak v českém století prostě Beneš Beneše připomíná jenom gesty pár, jo? Ale u Vávry je Beneš opravdu Beneš, takový, jaký byl, tou dikcí, tou takovou jakousi úřednickostí, to má perfektně vychytaný ten casting a má tam třeba scénu, kdy, když mu jdou oznamovat zradu velvyslanci Británie a Francie, tak velvyslanec Francie se přitom rozpláče. Jo? A tomu prošlo za těch komunistů. Samozřejmě se chodí s ním chodit radit Klement Gottwald a takhle. Jo? Ale on, ten Vávra prostě, to je taky úhel pohledu té doby. O té době to samozřejmě říká strašně moc, jo? Že Beneš konzultuje zásadně s Klementem Gottwaldem a nikdo jiný neexistuje v podstatě. A když, tak jenom škodí. Ale on taky vychází z nějakých vlastně nepopiratelně osobních prožitků té doby a já jsem s tou dobou taky kontaktně žil, když jsem to točil, řekněme, už od té charty, tak už s tím nějaký kontakt mám. Ale jestliže vy jste tam cítil tyhle věci, protože jste na ty tiskovky chodil taky a diváci, tak je to dáno tím, že tam už tlačím do toho, co mělo být okamžik, čerta vlastně nějaké doby, tak ten projekt byl původně postavený, takže se tam tlačil už ta režisérská ambice příběhu. No. Ne, taky to bylo tím, že prostě já na to mám nějakou, jako, je to vlastně můj pevný silný novinářský zážitek, jako pevný věc, já jsem pokryval, byl rozdělení Československá tato doba, tak proto do toho jako jsem montoval svůj pohled. Takže prosím, za filmaře uzavřu to vlastně jednou větou, že vlastně to hlavní, co já dělám, tak já mám nějakou míru náročnosti na to, aby historické věci platily, která nemusí jít ruku v ruce s představivostí producenta nebo i diváka, nebo ducha doby, ale v každém případě jako na historických filmech nejlépe vidíte, když už je ta interpretace nová, jiná, o generaci dvě později, když se na ně podíváte, jaký byl duch doby, ve kterém tato díla mapující historii vznikala. Díky. Tady se vlastně jste se dotkli jedné zásadní věci, a sice, že v hrané tvorbě potřebujete příběh. Bez něj vlastně neodvyprávíte takřka nic a ten historický děj nebo ty postavy příběh nemají. Život není příběh. Příběh je umělá fikce autora, kterou vkládá do nějakého uměleckého díla. Takže když chcete oživit nějakou historickou postavu, jako oživotnit, dát jí život, tak tam musíte vložit příběh nebo nějakou pointu nebo nějaký scény, který si vymyslíte. A my jsme se o tom bavili, když jsme dělali Bohému, nebo když Robert točil Bohému jako producent, tak jsme se bavili nad scénářem a říkali jsme si, do jaké míry, kde je hranice té dramatizace, co si jako můžeme vymyslet. Kam až můžeme třeba Zdeňka Štěpánka posunout, nebo co všechno s tím můžeme v tom příběhu udělat, aby to nějak drželo a aby to bylo dramatický a aby to současně odpovídalo skutečnosti a vyšlo nám z toho, že to musí odpovídat logice té figury, logice té postavy. On má nějakou základní logiku, ale v jejím rámci musíte jakoby ty příběhy budovat a vytvářet. A je to velice
riskantní a vždycky to nedopadne, nebo je to prostě zejména, jestli žijí lidé, kteří jsou blízcí té postavě nebo ji zažili, tak prostě jsou dotčeni tím, jak to vlastně... A tamhle je dotaz. Pan Franěk, prosím. Když ten příběh, co říkáte příběhu Amália, to je podle mě za hranicí, je to úžasný film, nádherný, ale ten příběh je obráceně. A ten Salieri se v tom hrobě musí točit jak na kolo. Vy třeba analisti říkáte tomu, že aby jsme se nezatěžovali fakty, tak si vymyslíme takovýhle příběh, který není, a je to prokázaný, že to není pravda. Ano, děkuji. To je skvělý dotaz pro záznam, protože to asi nebylo slyšet. Je dotaz na film Amadeus, který jehož pointa příběh vlastně neodpovídá historické fakticitě, aspoň podle pana Franka, který ten dotaz vznesl. A přesto je to vlastně pro mě to geniální film, který má svoji legitimitu, ale hlásila se Marie Koldinská. Tak Čestmír Franěk má samozřejmě pravdu, jako skoro vždycky, protože Amadeus, to je film, který, když si vezme historik nebo muzikolog, tak ho může rozebrat na prvočinitele a téměř scénu po scéně dokazovat, co tam všechno není pravda. Já si myslím, že je to zároveň krásná ukázka toho, jak je důležitá vlastně vhodná volba historické látky, protože tady zaznělo, že důležitý je příběh. Určitě ano, ale důležité je taky poselství. A film Amadeus je vlastně postaven na jednoduchém poselství. Je to o střetu geniality a průměrnosti. Dá se to vyjádřit takhle jednou větou, a protože většina z nás je spíš Salieri než Mozart, tak se tím cítíme všichni osobně dotčeni a všechny nás tenhle film v nějaké míře zasahuje. Já se taky hlásím k tomu, že ho pokládám za geniální dílo, ale na druhou stranu je samozřejmě pravda, že ty historické reálie nesedí. Salieri nebyl žádný loser, role Amáda v některých scénách, tak jak je tam pojatá, taky nemá s historickou realitou nic společného. Ale je to film, který je neuvěřitelně silný, neuvěřitelně rezonující a neuvěřitelně sdělný a skoro bych řekla, že i nadčasový. Takže v tomhletom smyslu se asi s Čestmírem Franíkem dál budeme neshodovat, ale z mého pohledu ty hranice toho, že by člověk měl podávat, když se rozhodne točit historický film, jakoby neposunutý obraz skutečnosti, to si myslím, že nemůže u hrané tvorby fungovat. Tohle může fungovat u dokumentu, ale ne u hraného filmu, protože se zkusme podívat, jak to dopadlo, když se o to tvůrci důsledně pokusili. Samozřejmě, že to byly méně jaksi sexy látky, než je třeba Amadeus, ale já bych jako klasický příklad zmínila dva filmy o Komenském. Jednak samozřejmě ten příšerný Otakar Vávra, ono se tomu říká Jan Amos Komenský ležící spící, ale... Jo, jmenuje se to, promiňte, to je aluza na Cimrmana, ale jmenuje se to Putování Jana Amose. Ale bohužel vlastně i film, který byl natočen poměrně nedávno a který se jmenuje Jako letní sníh a byť je samozřejmě zajímavější a jako i, myslím, vizuálně působivější a promyšlenější, tak se vlastně bohužel v některých ohledech tomu Vávrovi blíží. Protože jde v podstatě o to, že podáváme... obraz zajímavé osobnosti formou takřka hraného dokumentu. Je to strašná nuda. Je to něco, co mě nevtáhne, co mě nezaujme, co mě nenatchne pro sledování životního příběhu tohle toho pána, byť ten příběh byl neuvěřitelně dramatický. A možná občas, kdyby třeba filmaři se nechali inspirovat i některými jako neúplně otravnými historiky, tak by třeba zjistili, že i u toho Komenského jsou neskutečné scény v jeho životě, kdy on se chová úplně jinak, než jak ho známe z Vávry a jak ho známe vlastně i z toho druhého snímku. Ale to jenom na okraj. Já bych se opravdu hlásila k tomu, co tady
říkal Robert Sedláček k té myšlence, že vlastně film není výpovědí o době, o níž pojednává hraný historický film, ale že je především výpovědí o době, kdy vznikl. Tím se dostávám k tématu aktualizačního potenciálu historické látky, protože když se podíváte třeba na konec 60. let na filmy typu Kladivo na čarodějnice, ale i na snímky typu Čest a sláva, i na filmy, které byly natočeny ne úplně kolem 68., ale třeba o něco dřív, klasicky Ďáblova past, tak tam v podstatě otisk té doby, té atmosféry, politického klimatu, které bylo ke konci 60. let, cítíte i dnes, pokud znáte, řekněme, elementární kontext. Takže v tomhletom smyslu může historická látka fungovat neuvěřitelně silně, ale právě v tom smyslu, že je dvojlomná, že nepodává jenom svědectví o tom, o čem to teda celé je, o té době, kterou si tvůrci vybrali, ale hlavně o té době, kdy to natočili, protože nikdo se nemůžeme vyvázat jaksi z parametrů a z mantinelů své doby a vždycky točíme výpověď o sobě a o své době. Díky. Pan Maxa? Já jsem vlastně chtěl na jiném příkladě, konkrétně na příkladě historické minisérie o Marii Terezii, jenom doplnit, že není to jenom o době, ale dokonce i o místě, kde ten, nebo v rámci kterého kontextu společenským, v kterém ten seriál nebo to dramatické dílo vzniká. My jsme to, když jsme psali Marie Terezi, tak jsme to zažili vlastně dvakrát. Poprvé to bylo v těch prvních dvou dílech, kde, nevím, kdo z vás to viděl, ale tam vlastně je antagonistou snahy Marie Terezie vzít si svoji vytouženou lásku Františka Štěpána Lotrinského, Evžen Savojský, což byl významný vojevůdce, který vlastně habsburskou monarchii uchránil před Turkama svojí vojenskou dovedností. A k tomu, že na rozdíl od Marie Terezie, Evžen Savojský tady u nás není nijak známá figura, tak jsme si říkali, že se nic nestane, když z něho uděláme toho antagonistu, byť samozřejmě historicky to byla pitomost, ten sňatek byl prostě domluvený a nějaká zamilovanost Marie Terezie, která byla faktická, tak v tom zase tak velkou roli nehrála, ale aby to jako mělo nějaký příběh, tak to jsme tam potřebovali takhle. No a když na to koukli rakouští dramaturgové, tak byli zděšení, protože říkali, to nemůžete, nemůže Evžen Savojský být jako ten antagonista, takhle jako vlastně, který aby hájil svoje zájmy, tak jde proti zájmům říše, protože u nás je to prostě postava, o který se děti učí ve škole, že to je, že tu říši zachránil a musíme převymyslet ty motivace jeho, aby ta jeho snaha byla nikoliv zaměřená proti říši, ale vlastně pro tu říši. Jo. Čili to, co pro nás by bylo jako možná vlastně znásilnění té historické reality, tak třeba pro Košany už bylo příliš velký, protože jim ta postava bližší. Podobné to potom bylo v tom pátém posledním díle, kde se zabýváme vlastně předáním moci od Marie k jejímu již zmíněnému před chvílí synovi Josefu II. A my jsme ho v souladu, dokonce tady v tomto případě v souladu s některými současnými historickými interpretacemi pojali jako hodně poškozenou osobnost, osobnost, která zacházela velmi, velmi špatně se ženami, velmi takový jako rozervaný člověk a dlouho s náma ty rakouský dramaturgové šli, dokonce jsme si pamatuju jeden velký script meeting v Brně, kde jsme se teoretizovali o tom, jakou psychickou chorobu bychom, jakou diagnózu bychom Josefovi přiřknuli. Ovšem potom, když už byla finální verze scénáře a velmi už se blížilo natáčení, tak najednou se ukázalo, že ty Rakušáci to za našima zády přepisujou, protože pro ně zase Josef II. Je vlastně živoucí osobnost, která symbolizuje do dneška vlastně vztah k Josefovi II. Určuje, jestli jste v Rakousku jako na levici nebo na pravici. A tudíž jako polarizace té osobnosti tím směrem, který nám fungoval dramaticky, tak pro ně vlastně byla jako nepřijatelná, protože to vlastně stavilo rakouskou veřejnoprávní televizi do někoho, kdo zastává jakoby pravicový názory. Pravičáci nemají rádi Josefa II., protože ho vnímají jako někoho, kdo byl protikatolický. Takže tam to opravdu do dneška, ta postava, byť je 300 let stará, tak vlastně do dneška rezonuje tímhle jako způsobem. Takže
je to, to bylo třeba velice, velice zajímavá zkušenost. Jo. Díky. Pavel Štingl. Já bych možná se pokusil to převést trošičku jinam, protože tohle vlastně, co tady řešíme, to si říkáme různý takový moudra a pohledy, které jsou hodně vlastně akademický, anebo řekněme takový tady proto foaje této instituce veřejné služby jako správně, ale otázka je, jestli v tom veřejném dialogu je to vlastně srozumitelný. Jo? Mě tím narážím na to, že mě strašně chybí to, že tato zvrhlá doba neposiluje v mediální výchově. Jo? Já jako si myslím, že by se dalo docela dobře vysvětlit například ta zápletka s tím Amadem, protože bych musel vlastně začít u zadání. Zadání Miloš Forman, nebo řekněme i tedy autor divadelní hry, si nedal životopisný námět o Amadeovi, Mozartovi, ale vlastně konflikt genia s nějakou dobou, možná s univerzálními různými problémy různých časů. A já vlastně musím říct, že tohleto už ten divák vůbec nemůže zvládat. Že jo? My se tady můžeme bavit o tom, že do těch různých pojednání o různých historických epochách v různých časech, kdy byly realizované, zasahují různé ideologie, ale pak tomu ještě musíme přidat různý taky zájmy, jako dneska samozřejmě ta komercionalizace a ta konkurence mezi těma televizema vede k tomu, že prostě jako vyžadují různé pozoruhodné formy, aby teda šlehnul tím mečem a ona ta hlava upadne nebo dvě. A aby teda to mělo i takový ty různý zajímavý zápletky, který mnohdy sebou nějaká doba nese zcela uměle, jako třeba já opravdu trpím momentální historiografií, která relativizuje pokud možno všechno a ještě k tomu navíc všechno vyvažuje a tím pádem se pokud možno stává beznázorovou. Což tedy potom v té televizi jako, nebo filmu se musí hledat, jak z tohohle toho vybruslit. Nicméně já si myslím, že tyhle všechny věci se dají nějak brát jako možné obohacení toho veřejného dialogu ve chvíli, kdy se tomu divákovi nějakou formou, třeba i v jiném žánru, prostě nabídne ta kultivace. Jo, jakmile jako pořád necháváme toho diváka, aby se dojímal všemi těmi aspekty toho, jak je zpracováno to či ono, a kdy se jako má dojímat jenom, protože někdo třeba zrovna přizpůsobí nějaký historický příběh nějakému svýmu, nějaký svý potřebě nebo potřebě dramaturgie, tak si myslím, že pak se opravdu dostáváme do takové kolize s tím, jak může být ta která televize vnímána. V případě, že je to teda televize takováto, veřejnoprávní, tak si myslím, že jako si tím, že ten dialog o tom, jak kultivovat diváka, vlastně, že si tím strašně zúžuje to pole. Díky. Já bych jenom k tomu dodal, že když Luc Besson natočil Johanku Sarku poměrně originálním způsobem, kde se taky dost odpoutal od historických reálií, ale ten film je úžasný, tak řekl, že každá generace francouzských filmařů by si měla natočit svoji Johanku. Tím míní to, co se tady už několikrát ozvalo nebo řeklo, že pohled na tu historickou postavu, na tu ikonu těch dějin se opravdu mění od generace ke generaci, ale mění se i tím, jak se mění tvůrci. Nejenom jak se mění názor, historická, já nevím, osvěta a tak dále, ale jaký je umělecký záměr, jak fungují umělci. A prostě to má svoje obrovské dopady. A to jsem se právě chtěl zeptat, protože tady máme Roberta Sedláčka a Jana Maxu, kteří vlastně byli u filmů, které zobrazovaly ikony. Jan Palach, Jan Hus, ještě si měl něco, to je jedno, ale prostě to jsem se chtěl zeptat, šel bych k Palachovi. Jo. Jan Palach, to jste vlastně u toho byli oba dva.
je to generační pohled. Pro mě Jan Palach, jak ho Robert natočil a pod producentským vedením Jana Maxi, tak si myslím, že to je pohled dnešních padesátníků na Jana Palacha. Že to není Jan Palach, je to pohled, je to jejich, co na to říkáte, Roberte? Já jsem tam žádný tlak za a producentský na sebe neměl, to musím říct na rovinu, jo, že to ještě byla taková zvláštní přechodová doba, jo, že já jsem si tam uhlídal, aby to byl co nejméně příběh, protože jak to skončí, každý věděl, to je těžké to brát nějak a přitom mít k té historii dost značný vztah, to není tajemství, že já vlastně mezi historiky mám nejvíce přátel. A vím teda, že co historik, to jako různá interpretace, ne radikální, ale různá. A ze strany zadavatelů tam byla touha po nějakém příběhu a já si vlastně dodnes vážím toho, že mi nechali ten koncept jakýchsi zdvořilých kroků, to začíná takovou metaforou, která se skutečně stala, když se ten Honza ztratil jako malé dítě, těch kroků, víte, záběry na kroky, které roztajou, zmizí prostě. A já tak jako za ním kráčím podle věcí, které zůstaly prostě známy nespochybnitelně a nepouštím se do žádných divočáren a zároveň se snažím vidět jemně tomu doříct, co znamenaly prostě rozdělaný kondomy v jeho skříni, nalezený prostě na kolejích a takhle, a že se jeho blízcí neznali. Takže to je tam, jako to se nabídl jako ten příběh, ale jinak je to vlastně takové neúctivé, ale opatrné našlapování v jeho stopách. No. Takže vlastně tady zrovna třecí plocha žádná nebyla. Jo? To musím za to poděkovat, ale to byl poslední projekt zatím hranej můj, kde žádná třecí plocha nebyla. No. Kde z mého pohledu, víte, ono, druhá věc je ještě nechat, ať ten film si teď dělá, co chce, a každý svý děti vychováváme v jiných knihovnách, řekl bych, jo, to je důležité. A oni pak vezmou na dětské představení právě na ty historické filmy a přijdou domů a vy se zděsíte, s čím zas přišli prostě. Jo. A teď jim to nějak vysvětlujete a může to být živná podoba. No. Já jsem zažil dobu, kdy Vladimír Železný obhajoval v televizi, že seriál Xena a podobné, že je prostě perfektní průvodce dětí antickým světem. No. Tak my jsme v těch devadesátkách vydrželi taky ostrý věci. No. Takže, nebylo to lehký. Nebylo to lehký, no. Ale můžeme si za to sami, to kritizuju něco, čeho jsem byl sám účasten. Než jsem se nějak vyprofiloval. No, tak je to na nás, aby jsme těm dětem říkali, ale Palach, producent versus režisér, tam žádná třecí plocha nebyla. A když jsme u těch generací, tak třecí plochy s paní autorkou? Tam už plochy byly, ale to je všeobecně známo, že s paní autorkou tam třecí plocha byla. No. No já jsem se ptal právě na to, jestli to je generační výpověď o Palachovi. Podle mě, jo, jako myslím si, že se tam promítly vaše hodnoty, vaše prostě názory, vaše kulturní mentalita. Všechno, co je spjatý s vaší generací a to se promítlo, se projektovalo do obrazu Palacha. Já myslím, s jejím vyjadřovacím jazykem. Já jenom v suvku jsem teď nedávno si dával v rámci úplně jiného projektu Pohřební slavnost, což byl první film podle scénáře Evy Kantůrkové, jo, který dělal Smuteční slavnost. Pardon. No, a oni jsou to i vyjadřovací prostředky, o kterých se opravdu mění dneska až děsivě rychle. Že jako my jsme si ještě rozuměli s generací, která měla o 20 let víc. Jo. Dneska už třeba nerozumíme čtyřicátníci, padesátníkům, padesátníci, čtyřicátníkům, čtyřicátníci, třicátníkům. Jo. To je taky důležitá věc. Já jenom chci říct jednu věc, abych potvrdil tu tady Honzovu tezi, že to je generační výpověď. Já myslím, že určitě o tom svědčí fakt, mohu-li tady uvést jméno. My jsme dost s Robertem stáli, aby nám ten scénář, na něm dramaturgicky spolupracoval Kristián Cuda. A Kristián si to přečet, říkal, že mu to přijde jako věc, na který by i pracovat mohl, ale že on nemůže, protože
On jel v té tramvaji tenkrát, Palacha znal samozřejmě a říkal, že je to pro něj prostě vlastně tak jako do dneska živá věc, že není schopnej jako na tom projektu pracovat jako dramaturg. Jo. Čili ano, samozřejmě pro nás s Robertem je to už byť živá a přítomná, ale historie, kdežto pro lidi z té o něco starší generace je to něco, co je, co bolestně prožili a to samozřejmě se velmi těžko slučuje v tom, abychom dospěli k nějakému vlastně konsenzuálnímu pohledu na to, jaká je přípustná míra dramatizace, jak se s těma postavama dá a nedá zacházet. A ono to má pointu ještě, protože já jsem pak měl dělat, on se s tím Palachem vyrovnal svým scénářem o těch možných následovnících, jo, a s tím scénářem jsem běhal po světě já, televize do toho byla připravená jít, ale vyhořeli jsme na fondu, jo, prostě, že se vysmáli, ať si to prostě z toho uděláme divadelní hru, že to, a udělal to s jazykem své generace, pro kterou je to trauma, jo, ale odpověď fondu, dvakrát za sebou to bylo, byla zničující, jo, že prostě, ať si z těchto blekotů, které dneska jako nikoho nezajímají, uděláme divadelní hru, takže to má ještě pointu. Jo, takže ten jeho scénář patří k těm, které nebyly a nebudou realizovány. Já budu jenom velmi stručná, Petře, promiň. Já mám jenom doplňující otázku. Mě by strašně zajímalo, kde byly ty třecí plochy s paní Evou Kantůrkovou, jestli byste o tom nechtěl jenom pár vět říct. Paní Kantůrková řekla, ať si to udělá po svým, ne? No, ano. Ne, tak bylo to hlavně v jazyku, jakým mluvili ty mladí. Jo. Že já tam jsem už narážel na... no, pusťte si tu smuteční slavnost. Jo. Tam najdete, vy, kde jste cinefilové, tam najdete odpověď v tomto duchu. Ten scénář vlastně byl napsán. Já když jsem se na ten film podíval, tak jsem řekl, ano, takhle by měl vypadat ten scénář, aby autorka pochválila režiséra. No. Tak už jsem Kosatík už mě vychoval, že nejsem zvyklý na pochvaly scénáristů. Paní Kantůrková patří k lidem, kteří se nesnadno smiřují s tím, že jejich scénář pojme režiséra, natočí si ho podle svého. Když jsme byli už téměř připraveni k natáčení Jana Husa, tak jsem měl velmi ohnivý telefonát s paní Kantůrkou, která říkala, já jsem to četla, to s tím nesouhlasím, to nemůže natočit takhle, to, přestože tam pan režisér Svoura udělal poměrně malé zásahy. Tak jsme o tom se chvilku bavili a poslední, co paní Kantůrková k tomu řekla, bylo, no tak ať to teda natočí, ale já si vyhrazuju právo s tím nesouhlasit. Jo, tak je to pravda, jako její syn můžu říct, že jsem velmi podrobně byl seznámen s těmito spory a proto opravdu říkám, je to generační pohled. Myslím, že ten základní spor byl o to, do jaký míry měl na Palacha vliv Machovec a vůbec étos toho 68. a do jaký míry prostě on vlastně měl to nějak duchovně zpracovaný, to, co udělal. Protože v tom filmu to úplně není tak patrný, že toho člověka nesl nějaký duchovní étos, který mu vlastně předal filozof Machovec při těch seminářích a proto ten jeho čin vlastně vypadal jako takový zoufalej čin člověka, který je zahnaný do kouta a ne jako čin někoho, kdo ví, co dělá. Naprosto přesně. Jo, prosím. No já bych s tím určitě nesouhlasil, s tím, co říká tvoje maminka, pokud jí teda tady nějakým způsobem se snaží zastoupit. Jo. Já si to teda vůbec nemyslím. Já osobně si myslím, že profesor Machovec měl na Palacha úplně minimální vliv, protože téměř se s ním nepotkal. Jo. To je úplně nesmysl. Máme k dispozici indexy, kde prostě víme, kam chodil, na co chodil, víme přesně, kolik těch seminářů bylo. To vůbec není pravda. Jo. Máme k dispozici naopak velmi podrobné vzpomínky řady jeho přátel a ty ukazují, bych řekl, úplně něco jiného, ta jeho povaha. Obávám se, že i při vší úctě jako k tomu dílu Roberta Sedláčka, který, mi se hrozně líbilo opatrné přešlapování, jo, jako jak jsi řekl, já myslím, že to je vlastně jako přístup, který mě trošku jako mrzí, protože
ty filmy o Palachovi, asi jich mnoho nevznikne už jako hraných. Jo. A mně se zdá, mě ten film jako ničím absolutně jako neurazil. Myslím to jako v dobrém slova smyslu a jako historik, který jako můžu tam hledat různé věci, jestli se skutečně staly, jestli skutečně topil to štěně na základě dopisu, kdy spíš si myslím, že to byl nějaký vzkaz jako mamince, že to prostě nějak zařídil, jo, a ne, že by to topil. A takovýhle drobnosti, jo, ale byly velmi silně jakoby profilující, ale ten základ je skutečně to, proč on to udělal. A já si rozhodně nemyslím, že by to byla věc, jako kterou dělal a promýšlel během několika dnů. To prostě nebylo nic zahnaného do kouta. To prostě byl člověk, který miloval chemii, miloval výbuchy, miloval zbraně. Já jsem to Robertovi vzkazoval opakovaně, ať to tam dá. Robert se na to vykašlal z důvodu, který mu jako rozumím, protože by se mu rozpadl nějaký křehký vztah, bych řekl, na kterém je to založený vlastně i mezi matkou jím a tou jeho dívkou, možná, nebo spíš kamarádkou, abych mluvil přesně, a nějakým dalším vztahem, který patrně tam zatím byl. Jako pamětníci to velmi přesně popisují. Jo. Není třeba spekulovat, jo, jako z hlediska historie. Příběh hraného filmu je jiný, je to prostě příběh, který je potřeba nějak vystavět, aby držel pohromadě, ale bez těch zbraní, bez výbuchu někde prostě, který dělal se svým kamarádem ve všetatech, prostě shromažďováním jako, já nevím, pistolí, měl revolver a tak dál, není možný vysvětlit, že to byl v podstatě jako radikál. Jo? Že to byl člověk, který, když Josef Mašín často říká, že je to přesně čin, který nikdy nemůže pochopit a který jako úplně odsuzuje, protože před sebou vidí ty demonstranty v Americe proti americké armádě, kteří prostě zmiňují ty hořící pochodně ve Vietnamu, tak ve skutečnosti podle mého názoru měl nepoměrně blíž prostě k bratrům Mašínovým, než k nějakému posluchači Machovcova semináře. To mi přijde úplně mimo teda, ale úplně. No. A opravdu vím, o čem mluvím, protože jsem mluvil jako s desítkama spolužáků a nakonec právě ta práce s těma pamětníkama přinesla, bych řekl, opravdu ovoce v tom, že jsme dokázali jako popsat, co reálně dělal, jakým způsobem prostě uvažoval, jaký formy chtěl připravovat, včetně útoku na sovětského vojáka, že se opravdu o tom vážně radil, že měl 21. srpna revolver, prostě, který přivezl do Prahy a chtěl bojovat stejně jako v 45. prostě v rozhlase a tak dále. To všecko nasvědčuje, že to nebyl žádný posluchač Milana Machovce. Při vší úctě, já jsem k Milanu Machovcovi chodil a já jsem ho měl docela rád a zažil jsem ho v době, kdy skutečně jeho otázka byla u zkoušky, která žena byla největší v dějinách. A když jsem řekl Petra Buzková, jsem dostal za jedna. Chcete reagovat, Roberte? To už by byla přestřelka historik, já mám taky historiky, tak vy jste ho zažil prostě stejně jako já jsem zažil zakladatele Fabu Šmoka. Jo? A navíc ten film nestaví na, že ho zásadně ovlivnil statečný filozof nebo pronikavý, ale naopak zbabilost jeho učitele, který mu věřil. Bylo to naopak, jak já to tam mám. No. A to ostatní s tou bouchačkou samozřejmě vím. Otázka zní, kam ji teda dál, když ji nenašli ani ti estébáci. Neznám pravdě více jako důvěryhodného člověka než bratr Jana Palacha. Mě to říkal, koukal na mě s otevřenou pusou, když jsem začal, že to ví, říkal, že to nikdy nikomu neřekl, takže prostě zlikvidovala ta maminka, někam to zahodila, protože měli strach, že je zavřout. A Palach to pil kočku, ne psa, to je rozdíl. Koťata se topí na vesnici normálně. Dobře, tak pojďme, prosím. Můžu k tomu jenom nehistorickou poznámku. Já bych se chtěla ujistit, že jsem to, co jste teď říkali, pochopila správně, protože samozřejmě, že na jedné straně může stát generační pohled paní Kantůrkové, kde je to o nějakém jaksi duchovním étosu, spiritualitě a podobně, a na druhé straně vlastně ten pohled, ke kterému ty si dospěl jaksi vytěžením pamětníků v tom smyslu, že vlastně to byl mladý radikál a tyhle ty pohledy se úplně jakoby neshodují, ale není to jaksi možná trošku jinak. Není to, že se tady
střetává jakási historická fikce nebo idealizace s historickou pravdou, ale není to spíš o tom, že tady je vlastně na jedné straně u paní Kantúrkové takový jakoby vysoce pietní pohled na Palacha, která ho prostě chce vidět nějakým způsobem vlastně jako téměř toho novodobého Jana Husa. A na druhé straně prostě tvůj věcný pohled historika, který se prostě opírá o prameny, nechce tu idealizaci, ale ona ta idealizace asi prostě u hraného snímku je trošku potřeba. Já si myslím, že u toho Palacha to není tolik markantní, ale u jiných velkých osobností 20. století, typicky vlastně tedy u výsadkářů v souvislosti s Antropoidem a v souvislosti s atentátem na Heydricha, když si vezmeme jejich filmový obraz, který v některých případech teda vyvolal jaksi velkou vlnu nevole u veřejnosti, tak tady by se to dalo shrnout do jedné věty, prostě kladný hrdina nepije, neflámuje, nesouloží. Tak jestli to trošku taky není o tomhle. V našem století. Jo. Na čem je založena legitimita té umělecké fikce? Jo? Tady se bavíme o tom, že ty filmy můžou, nebo ta hraná tvorba, ale nakonec i dokumenty můžou hodně ulétnout od té reality Amadeus, viz dotaz Čestmíra Franka. A proč to teda akceptujeme, když to vlastně jako není pravda? Jo? Když to tak řeknu, Amadeus vlastně není, neodpovídá historické skutečnosti, ale přesto jsme nadšení, říkám, že to je geniální, za sebe říkám, tak v čem to spočívá? V čem je ta legitimita toho uměleckého díla, které si ale dovolí nějakým způsobem manipulovat s tou minulostí? Robert. Já do toho Amáda se vložím, protože zase je to z jaký jste komunity a souvisí to s tím, co jsem říkal, co říkáte dětem, když to do nich valej, že tohle jsou ty kánony filmový. Jako v té mojí komunitě zase je to, že ten Salieri, že to není jen průměr a podprůměr, který vždycky převálcuje všechno, co vyčnívá. To je všeobecné a bude to vždycky. S tím se nic nedá dělat, ale tam přece hlavní je ten starý Salieri, který proklíná toho Boha, jak to, že takovýmu parchantovi, jako je Amadeus, protože Salieri žil velmi spořádný, nebo v Bohu žil a i jeho hudba je vlastně duchovní, velmi duchovní, jo, zatímco ten Amadeus, kromě geniálních hudebních přechodů, je taky popař dost velký, jo, že tohle tam je taky přece. Jo, a to je to vysvětlování těm dětem, no to musíte vysvětlit o ním jako ve škole, nebo jim řeknou 1000 nejlepších filmů, který musíte vidět, ale ono je to taky toto, jo, že to se budeme furt dohadovat. Já vůbec nespochybňuji genialitu Formana a vím, že se tam musí hledat takovýhle roviny, ale nezlobte se na mě, abych obětoval jednoho člověka, abych tím ukázal něco jiného a opravdu ho nechal obracet v hrobě už 200 let. To je, já nevím, takhle Richard III takhle obětoval Shakespeare, nebo si to vím, to přeci nejde. To tak, jak někdo napíše, že ten Havel teda byl estébák za 50 let a my v tom budeme dětem potom vysvětlovat nebo hledat jiný roviny, to se přece nedá. No. Dík. Můžu? Ano. Já si myslím, že tady stejně na tomhle jako na debatě předchozí o Palachovi vidíme, že ta legitimita není prostě absolutní a nikdy ani nemá být, jo. Já si myslím, že jeden z důvodů, proč točíme, nebo proč má smysl točit, psát a točit filmy a seriály a miniserie, prostě dramatické útvary o historii, je právě proto, že to zároveň možná budí větší vášně a větší diskuze než jiné formy. Jo, je to jakoby přístupný tím, že tam je ten příběh, je tam většinou ta snaha o nějakou aktualizaci a srozumitelnost pro současného diváka, třeba ani historií nepoučeného, čímž to nijak neupírám dokumentům, s tom souhlasím s Pavlem Štinglem samozřejmě, ale u těch hraných tvarů je to asi jako přístupnější pro běžného diváka, ale zároveň
právě proto to budí taky kontroverzi. Někdo s tím souhlasí, někdo s tím nesouhlasí. Ty jsi to zažil u Bohémy, u Husa mě překvapil režisér Strach, známý to vášnivý katolík, který říkal, no my bychom ho stejně dneska museli upálit, protože ty věci, které říkal, jsou prostě do dneška jako zcela proti kánonu, že jo. Jo, čili neexistuje absolutní legitimita, tak je to správně. Ta klíčová otázka, než předám slovo po mé pravici kolegům, to je vlastně, dneska je to no limits, jo? Je doba no limits. To znamená, že to sdělení, ten příběh historický, který nějakým způsobem seřazuje fakta tak, aby mu držela v tom příběhu, je zároveň zrcadlem úrovně vzdělání a nebo bez skrupuloznosti podle toho, v jaký zase vědomostní úrovni se pohybujete vy těch autorů. Jo? Protože dneska vlastně to je jak se s fotbalem. Dneska to nejenom mluvit do toho může každý, ale i točit může každý. Takže je to vlastně na nějakým vaším osobním vzdělání. No. Já bych poprosil o dotazy, protože budeme pomalu končit, tak jestli... Jo, ještě Pavel, nebo Jindřich, ano, prosím. Jo, no legitimita. Já si myslím, že to jako... tak trochu vytváří očekávání publika, jo? Nebo respektive objednávka toho publika, protože jako to publikum chce vidět, zjednodušeně řečeno, jak se stalo něco, co oni znají jenom z učebnic dějepisu, nebo respektive možná z doslechu, nebo z něčeho. Jo? Oni chtějí vidět, že ty lidi se nějakým způsobem rozhodují, jsou vystavený nějakým konfliktům, no tak tam ty konflikty nepochybně, protože se točí o většinou důležitých nebo sporných, kontroverzních, zajímavých postavách, tak jako tam těch konfliktů bude přirozeně hodně, no a musíme to nějak jako dotáhnout, jo. Respektive to jako zjednodušit nebo prostě udělat co nejsrozumitelnější a pokud to publikum na to už s tímhletím očekáváním jde, tak za mě je to vlastně úplně v pořádku, protože proto ono na to chodí, ono to chce vidět. Je Česný říká správně, jako, že asi není úplně ideální, pokud je to jako úplně kilometry jinde, ale na to se dá cynicky říct jenom, jako to je otázka asi odstupu. Jo? Jako, jak když prostě autorská práva na Mozarta vypršela, jo? Kdo si bude jako vážně stěžovat. Kdyby to bylo s tím Havlem, bylo by to asi opravdu jako komplikovanější. Ano. Jenom ještě mě napadla taková drobnost, když jsem tady mluvil o tom Jirkovi Strachovi. Jirka Strach dokonce říkal, že on natočí nebo napíše mi scénář, jak to bylo z pohledu Pálče, což byl vlastně Husův jako protiklad. Oni vyšli ze stejný názorovýho směru, ale Pálč nakonec byl ten, kdo, řekněme, byl ten konformní, jo, vlastně nedržel se těch názorů, ale upravil si je podle toho, aby přežil v té společnosti, když to šel do zcela extrémního postoje a vlastně neumožnil, přestože pravděpodobně ta snaha byla spíš ho jako neupálit, tak on vyslovoval na tom koncilu tak extrémní názory, že skutečně jim vlastně v tom má ten Strach pravdu, prostě nic jiného jim nezbylo. A on ten scénář napsal, akorát se ukázalo, že ty historicky některé ty kotevní body jsou tak silní, že vlastně ten scénář nebyl příliš odlišný od toho, co bylo v tom filmu o tom Husovi. Je ta historie někdy má velmi, velmi silný ty momenty, s kterýma se hejbe velmi těžko. A myslím si, že pak už člověk opravdu musí tou cestou, jako šel původně Šefr, pak Forman, to znamená, vlastně postaví to úplně na hlavu, zcela okatě. Jo. A to je teda mimochodem Česmíre pro mě obhajoba Amadea. Nikdo, kdo o tom něco ví, si nemyslí, že to takhle bylo. Vlastně je to tak jasně film, který známých men využívá k nějakému obecnému znázorně nějakého obecného principu, že mně už to připadá v tomto případě právě proto přijatelný. Ale nechám vám samozřejmě váš názor a naprosto respektu. Tak to jsou... Jo, ještě tady. Já už jsem chtěl ukončovat. Prosím. Ano. Já se opučím.
Jestli můžu jenom poslední poznámku k tomu, co tady teďko v závěru zaznělo. Mně se v podstatě pořád potvrzuje, a teď třeba v tomhle semestru zase, protože na filozofické fakultě mám cyklus, který se jmenuje Baroko na stříbrném plátně, a je to vlastně o obrazu dějin 16. nebo spíš 17. 18. století ve filmu. A ten přístup k historické látce je vlastně strašně jednoduchý po desetiletí. To, tam jsou dva možné způsoby. Buď vlastně ty diváky, když točíš hraný historický film, utvrzuješ v tom, co už vědí, a nabízíš jim obrazy, který znají, a nějakým způsobem je vlastně v tom ukotvuješ, v té jejich předpřipravenosti vnímat dějiny, což se dá ilustrovat i na tak konkrétních věcech, jako je to, když má Vávra v prvním dílu husitské trilogie v Janu Husovi tu scénu Husa před koncilem, což je ale oživlej Brožíkův obraz, který byl tisíckrát reprodukovaný. Ty lidi, kteří se na to v 50. letech dívali, tak všichni ten obraz znali, protože byl ve všech učebnicích dějepisu, byl všude možně, takže se vlastně dívali jenom na něco, co už znali a co jim ožívalo před očima. A vlastně se jim nabízelo v podstatě něco, co jim nenabourávalo jejich vidění světa, co ho posouvalo určitým směrem, ale vlastně ho tam jakoby ukotvovalo. A ta druhá možnost, to je totálně to otočit, totálně to postavit na hlavu, takový to, my vám teď řekneme, jak to bylo doopravdy. Historici vám to úplně neříkají, nebo jako ani nenajdete ani dva, který by se shodli v názoru na určitou dobu, tak my vám teď ukážeme, jak to bylo vlastně jinak. Ale já si pořád myslím, že ještě je třetí cesta, jak k tomu na to jít, a to je vlastně cesta komunikovat toho ducha doby, řekněme, tak, aby zároveň tam byl ten aktualizační přesah a aby to nezajímalo jenom hrstku lidí, kteří se dívají na historii CS nebo na dokumenty, ale aby to mělo potenciál oslovit i člověka, kterýmu je historie celkem ukradená, aby mu najednou vlastně došlo, že je to o nějakém našem ukotvení v našich kořenech, že je to o něčem, co vlastně pořád má přesah do přítomnosti, co pořád může fungovat, co může rezonovat, ale je to strašně těžký. Tak děkuju a už mlčím. Já k tomu jenom řeknu, víte, který je nejúspěšnější historický film v dějinách československé kinematografie? Je to kostýmní film Císařův pekař a Pekařův císař, který je plný hned dvou ideologií a ani jedna není nereálná, nebo že by se neodehrála. Nástup renesance v Čechách, to je rudolfínská doba, a zároveň komunistické temno v jednom. Tak to je krásný závěr, děkuji. Jo, tak neuzavřu to. Pavle, máš tam mikrofon. Já jsem jenom tady chtěl říct, abych si trochu přihrál polívku, že ono se vlastně tady začíná ukazovat, že ty historicky hrané filmy jsou úplným ternem pro dokument, protože samozřejmě vždycky vznikne jednou za čas nějaký skvělý a pak spousta průměrných a nějaký podprůměrný. Ale vlastně ono by se mohlo s tím v podstatě u každého toho dokumentu, každého toho hraného filmu, kdyby se natočil kvalitní dokument o tom, co kdo řekl, kdo se pod co nechtěl podepsat, jakým způsobem to bylo přijato, nepřijato a co se kolem toho strhlo za spory a co všechno je nepravda a co je vyložená lež a kdo si co přizpůsobil, tak to by možná byla jako ta správná výuková metoda, jak ty hrané látky dostávat do života. Ale nevím, jestli by na to televize měla ten prostor. Já jsem jenom chtěl zmínit jednu věc. Já, když vlastně začínala taková ta 90-letní nezávislá tvorba, tak Fero Feniš tenkrát vymyslel ten svůj vlastně ty svý cykly, a tam bylo vždycky to oko pohledem režiséra toho a toho. A to si myslím, že je strašně důležitý. A to je v moci té televize, samozřejmě i u toho hraného filmu, řekne prostě v celém, je tam obrovský self-promo a PR a ten film se vždycky prezentuje a když je v tom ta televize, tak se ještě může prezentovat daleko víc než jenom to běžný PR u těch hraných filmů. No a tam si myslím, že to autorství by se mělo zdůrazňovat. To si myslím, že je spíš jenom otázka nastavení té služby. Tak, děkuji. Ano, promiň, my tě nenecháme skončit, ale ne, já jenom, že Pavel se tady ptal, jestli by do toho televize šla, tak my, když máme námět dokumentu k historický látce dramatický a máme na to peníze, tak a podaří se to realizovat, to funguje výborně. Bylo to třeba u Dukly 61, tam byl, k tomu byl dvoudílný dokument Černé zlato právě o socialistickém dolování uhlí. Něco podobného se dá říct, pokud můžeme považovat seriál 90 za svého druhu rekonstrukci nějaký historie, tak k tomu vlastně běžel ten, no, akorát jsem zapomněl, jak se to jmenovalo, ale taky na dvojice vlastně dokumentární cyklus, čili tahle kombinace funguje velmi dobře. A pokud
pokud na to máme, říkám, peníze a látky, tak to velmi rádi děláme, tyhle kombinace. Ano. Já jsem rád, že zmiňujete ty devadesátky, jo, protože já jsem na to samozřejmě taky koukal a já jsem tam vlastně jako v jistou chvíli začal, jednak jsem měl teda pocit, že jsem žil jako v desetiletí, kde se jenom vraždilo, jo, kde prostě člověk vyšel na ulici a byl mrtvej, ale chápu jako žádné. A pak jsem si to vlastně sám dosazoval, protože to bylo o událostech, který jsem nějak jako novinář sledoval a je tam jako trochu iritovalo, i když chápu ty důvody, který hned řeknu, že vlastně některé postavy byly Jonák, jo, Jonák jasný, že ještě kulturní postava celého toho seriálu. A pak tam byly jako nenápadný postavy takového zvláštního třeba šéfa policejní vyšetřovačky ze středních Čech, který chápu, že což měl být budoucí, že jo, policejní prezident Josef Doucha, on se tak nějak dokonce i podobně, myslím, jmenuje v tom seriálu. A bylo to tam jakoby nedořečený, vzhledem k tomu, co všechno se stalo kolem něj ještě později, jo, v těch dalších letech, tak mě to vlastně jako trochu jako znervoznilo, že to tam ten, jako já chápu, že každý příběh musí někde skončit a že asi nebylo jako smyslem ani záměrem České televizi vyvolat, jako, když to Jonák je jako spolehlivě mrtvej, tak spousta těch lidí tam je ještě živých, jo, tak nebylo asi vyvolat jako řadu soudních sporů, ale musím říct, že mě to tam, ale je to možná podobný případ, jako když jsem mluvil o tom českém století, jo, že jako pamětníka tam něco dráždí, což je hlavně teda asi jeho problém, no, ale bylo to tak, no. Ještě nějaké dotazy? Tak jo, tak já děkuju panelistům za účast v tomto semináři. Vám děkuji, že jste pozorně poslouchali a kladli nám dotazy a za chvíli pokračuje druhá část tohoto panelu, která se bude věnovat zpravodajství a publicistice. Tak děkuju.